Zdravím vás, přátelé, vítejte zpět v kovárně. Mé jméno je Roman Pauš a v dnešním díle bych vám rád ukázal, jak si můžete vykovat takový klasický zámečnický sekáč. Nejenže vám ukážu, jak jej vykovat, ale samozřejmě vám ukážu, jak takový sekáč zakalit a pak následně popustit. Co to znamená kalení? Podíváme se na to, co nám o tom říká Wikipedie. Kalení je způsob tepelného zpracování ocelí, při němž se ocel ohřeje na takzvanou kalící teplotu a poté se prudce ochlazuje. Tím získává lepší mechanické a fyzikální vlastnosti. Co to znamená? Jednodušeně řečeno, když ten materiál zakalíte, dá se to udělat většinou jen u uhlíkových ocelí, tak ten materiál stvrdne. Tím, že jej zakalíte, tak vevnitř je obrovské pnutí a tím pádem je ten materiál křehký. Proto po každém kalení je potřeba ten materiál popouštět. Popouštění je tepelné zpracování oceli, během něhož se vhodným ohřevem ovlivňují její vlastnosti. Zejména se odstraňuje vnitřní pnutí po předchozím kalení. Ocel se vždy po kalení popouští, na to nezapomínejte. Provádí se pomalým ohřátím materiálu na tzv. Popouštěcí teplotu, která je nižší než teplota kritického bodu A1, to je bez fázových a strukturních přeměn. Obvykle se provádí v tzv. Popouštěcích pecích. Co to pro nás prakticky znamená? Znamená to to, že ten materiál zpětně ohřejeme na nějakou nižší teplotu. Zpravidla ta popouštěcí teplota bývá kolem 100 až 300 stupňů, zase záleží na materiálu, se kterým pracujete. Tím ta krystalická mřížka kovu vevnitř povolí a ten materiál zůstává stále tvrdý, ale vevnitř není tak obrovské pnutí, takže není tak křehký. Než vám to ukážu v praxi, tak bude důležité, abyste si trošičku osvojili tabulku kalících teplot a tabulku popouštěcích teplot. Obě tabulky máte dole v popisu tohoto videa, takže se na to můžete podívat. Připomínám, že ty barvy, které tam jsou, tak jsou pouze orientační a je třeba si to trošičku vychytat. Na tento sekáč jsem použil ocel třídy 19, což je podle českých norem nástrojová ocel. Kalení budu provádět kolem teploty 750 stupňů. Popouštění pak u toho sekáče provádím na teplotu zhruba 300 stupňů. Popouštěcí teplotu vám definují barvy, které vám budou probíhat na povrchu toho materiálu. Je důležité, abyste si to trošičku osvojili. Každá barva má určitou teplotu a já ty dílenské sekáče vždycky kalím ve vodě a popouštím zhruba na 300 stupňů, což je taková chrpově modrá barva. Jako první je potřeba, abyste si vykovali ten sekáč do nějakého určitého klínu. Po vykování tvaru sekáče jej necháme pozvolna schládnout na vzduchu. Broušení provádíme pod určitým úhlem, buď to se používá 30 nebo 60 stupňů, podle toho, na co ten sekáč potřebujete. Čím tvrdší materiál s ním budete sekat, tím je ten úhel tupější. Před samotným kalením nahřejte ten sekáč zhruba 2 cm od toho ostří na teplotu kolem 750 stupňů podle předchozích tabulek. Samotné kalení provádíte tak, že zachladíte pouze 5 mm, maximálně cm toho ostří do vody, necháte po určitou dobu schladnout, pak jej vytáhnete a sledujete popouštěcí barvy. Nejdříve probíhá zlatá, pak jde fialová a na závěr chrpově modrá. Pokud vám přejde chrpově modrá na ostří, tak ten sekáč ponoříte už celý do vody. Co se týká doby toho chlazení ve vodě, to si musíte vychytat. Je to závislé na velikosti materiálu, jak ten materiál máte předtím ohřátý.
Ještě taková drobná rada na závěr. Před tím kalením můžete ten sekáč trošičku očistit pilníkem nebo nějakým šmrgl papírem, abyste viděli lépe ty popouštěcí barvy. Pokud se vám tohle video nelíbilo, můžete dát dislike. Pokud máte nějaké návrhy a náměty, určitě mi je pište dolů do komentářů, rád vám na ně odpovím, popřípadě na ně udělám video. Děkuji vám za sledování tohoto videa a mějte se hezky. Ahoj!